Zdraví vás, whisky přátelé. Týden je pryč a my tady máme zase další neděli a s ní i naši pravidelnou dávku whisky emocí, nedělní chvilku whiskézie. Ačkoliv je podle kalendáře pořád zima, počasí tomu vůbec neodpovídá. Pravda, je trochu větrno, ale jinak celkem teplo. Pravda, dneska trošku poprchávalo, ale jinak je krásně. I přesto počasí je však optimální být zalezlý doma a pocucávat něco pěkného. Tím nemyslím samozřejmě palisličné modelky, ale něco tekutého dovolátka. Tak proč ne zrovna whisky? A co si budeme namlouvat, na to jsme dneska připraveni. Protože, jak už je od minule víte, čeká nás dneska věru historická záležitost. Whisky Balbér ze série Vintage z roku 1975 a to dokonce její první vydání, které bylo lahováno již před téměř 15 lety v roce 2007. To znamená, té whisky v té láhvi je cirka 32 let. Tak jen si to vemte. Je rok 1975. Někteří z vás ještě běhají s košíkem po houbách, rodiče některých si hrají v uhláku na horníky a prezidentem Československé socialistické republiky je hrdina druhé světové války, armádní generál Ludvík Svoboda. V Praze se nově otevírají obchodní domy Kotva a Máj a ve Spojených státech dva neznámí mladíčci zakládají v garáži firmu pod jménem Microsoft. No a na severu Skotska v palině Balbér právě vytékají kapky destilátu, který dnes budeme ochutnávat. Destilátu, který byl následně po té, co vytekl z destilačních kotlů, uložen do sudu z evropského dubu, kde předtím zrálo španělské sherry. A po téměř 32 letech v roce 2007 byl tento destilát, který se již mezi tím stal viskou samozřejmě, nalahován. A jelikož to bylo úspěšné, tak to o 5 let později v roce 2012 zopakovali. A vyšla i druhá edice whisky Balbér Vintage 1975. Ale samozřejmě nebyla stejná. Možná se ptáte, čím se lišili. No, jednak to bylo tím, že druhá edice byla o 5 let starší, což je logické. Byla o 5 let později nalahována, obě dvě byly destilovány v roce 1975, takže byla o 5 let starší. No a dále zrála nikoli v sudu z evropského dubu pošery, jako ta edice první, ale v sudu z amerického dubu pošery. No a když si to vezme kolem a kolem, tak i vizuálně si tyhle ty dvě whisky liší. Protože podíváte se na první vydání, tak etiketa je umístěna na lahvi dole. No a u druhého vydání z roku 2012 je ta etiketa umístěna v horní části lahve. Vidíte, mohl jsem to připravit, mě to nenapadlo, protože mám i tu druhou edici, ale už proto nebudu běhat. Jinak, co se týká palírny, tak palína Balbér patří mezi nejstarší palírny ve Skotsku, protože byla založena v roce 1790 jistým Johnem Rossem, a to na severu Skotska cirka 10 km od městečka Tain, a cirka tak 3,5 km od zátoky Dornoch. Musíme si říct, že neleží zrovna na turistických trasách, takže opravdu není nejčastějším cílem návštěvníků. Přeci jenom její odlehlá poloha, což je cirka 50 km severně od města Inverness, z ní nedělá optimální turistickou destinaci. A proto jsem do této palírny nebo do této oblasti zavítají buď milovníci whisky, což je logické, anebo milovníci historie. Či, co si budeme říkat, i milovníci obojího, což je například můj případ. Na okraji městečka Edrton, u něhož palína leží, jsou totiž dva celkem známé piktské kříže. A to Edrton Cross Slab a Clach Briorach. A abyste se nenudili, tak si můžete na internetu vyhledat, kdo to vlastně byli piktové, protože to jsou piktské kameny, že jo? Tak kdo to byli piktové? Takže máte takový malý domácí úkol z historie Skotska. To, abyste porádně nechlastali. Jinak, jak už jsem říkal, palírna je celkem odlehlá, nebo ne tak moc, ale přece jenom pro ty turisty trošičku odlehlá. A pokud někdo zavítá do téhleté oblasti na sever od Inverness, tak spíše navštíví nedaleké palírny, a to jsou palírny Glenmorangie či Dalmore, které leží přímo na silnici A9 a jsou samozřejmě i obecně známější. Ale pokud máte whisky rádi a náhodou se v dané oblasti objevíte, tak opravdu neváhejte a tu zajížku pár kilometrů si udělejte. Stojí to za to. Je to totiž klasická palírna,
již z let dokonce ani neunikl filmařům. Pokud někdo z vás viděl film Andělský podíl od Kena Louče, to je film z roku 2012, tak externí scény z mytologické palírny Moltno, okolo které se celý film točí, tak se natáčely právě v palírně Balblair. I když samozřejmě scény zevnitř palírny, se to palírny v tom filmu, tak se natáčí v palírně Highland Park. Ale onen takový ten celkový pohled na palírnu ve filmu, kdy stojí ty hlavní hrdinové na kolečku a koukají na palírnu, tak to je právě pohled na palírnu Balblair. Jinak za zmínku v palírně ještě stojí třeba i roztomilé baculaté destilační kotle, které jsou pro palírnu Balblair typické. Jinak samozřejmě palína je krásná, můžete si tam nalahovat i vlastní whisky, nebo ne vlastní, ale whisky ze sudu přímo, který se lahuje pouze pro návštěvníky palírny. Stojí to za to, udělal jsem si to párkrát a nikdy jsem nelitoval. Jinak zpátky k dnešní whisky. Jak už jsem říkal, destilovaná byla v roce 1975 a lahovaná v roce 2007, kdy se stala v sérii vintage nejstarší, nebo v té vintage sérii u palírny Balblair, nebo u whisky Balblair, nejstarší whisky Balblair. Ale všeho jen do času, protože už o rok později ji v této sérii jako nejstarší nahradila whisky z roku 1965. Ale k tý se možná dostaneme někdy v budoucnu. Uvidíme. Náš dnešní vzorek byl nalahován na 46% alkoholu. Takže to bylo něco málo o whisky a palení jako takové. A teď se pojďme vrhnout na její degustaci. Takže přátelé, dejte mi chvilinku, já si teď vezmu skleničku, naliju si a můžeme degustovat. Jak vidíte, v lahvi už toho moc nezbývá. V lahvi už je to jen pár kousků. Teď se můžete podívat, že opravdu celkem dost z vás měl chuť na tenhle vzoreček, takže na mě už tam zbylo pár posledních doušků, nebo případně, kdyby někdo měl zájem, tak ještě pár posledních vzorečků tam je, ale moc jich není. Tak to si řekneme za chviličku. Já si jako vezmu tady skleničku a můžeme degustovat. Takže pojďme nejdřív, jak jsme zvyklí, k aromatu. Aroma je opravdu krásně bohatý, to sherry se tam krásně projevuje. Je tam i náznak takového, takový opálený dřeva, nebo já bych spíš řekl, není to ani tak opálený dřevo, jako spíš takový dohořelý dřevo v krbu. Lehonce, ale opravdu jenom lehonce, tam ucetíte náznak vanilky, koření, takový příjemný koření tam máte. Musím se přiznat, že to sherry se opravdu nezapře, ucítí tam krásně náznak hrozinek, takovýho hrozinka, je to takový, nejsou výrazný, je tam spíš takový jako drobný zobání, když si to vezmu, k tomu i máte kandovaný ovoce obecně, ale ty hrozinky jsou trošku dominantnější. Teď, když si dáte trošku čas, tak najednou se má tam ten adenin začnou objevovat takový tony ovoce. Za mě tam třeba hruška. Opravdu, ta hruška je tam krásná. Já bych tam i cítil lehonce citrusy, ale opravdu jenom lehonce. Ty citrusy jsou tam opravdu jenom lehonký. Sušený švestky tam. Prostě máte sušený švestky. Dokonce bych tam cítil u velitě sušených švestek i trošku karamelky. Jako přichází to i do takové mléční karamelky. Za mě to je opravdu nádherně příjemně vybalancovaný, vyvážený. Nic tam není jako převyšující. Je taková sympatická, taková lehce neagresivní, já bych řekl dokonce i taková lehce submisivní. Ale prosím vás, když říkám submisivní, nemyslím, že by byla nějaká jako extrémně podajná. Je opravdu, i jak je taková submisivní, tak je osobitá. Tak to opravdu. To je nádhera. Něco krásně. To koření to mu dává takový ten lehonce šmrnc, takový to lehce kupne. Jako jo, jsem tady. A do toho ty tóny ovoce. A ta vanilka je opravdu jenom tak na pozadí. Vůbec v některých viskách ta vanilka je dominantní, tam je opravdu velká. A to je to všechno taky jako, nic tam z toho nekřičí. Je to takový sladionký,
opravdu mě to svádí se napít, takže nebudu zdržovat a napijeme se, protože bude jen čas, jo. Nikam nespěcháme sice, ale proč bychom se jí zdržovali. A opět, Tony Sherry, ty se nám opravdu nezapřou, je to opravdu bohatá na chuti, bohatá. Výraznější tady v chuti se trošku víc projeví, i ta kořenitost. Je to sice 46%, ale přesto je taková ostřejší, ale příjemně ostřejší, ale tam najednou se objevují krásné náznaky ječního sladu, ovoce, a tady je to spíš takový rozvařený, až téměř rozvařený ovoce. S takovým jakoby dortem, jako takový dortový korpus. Vím, co mi to připomíná. Připomíná to v chuti, jako kdyby jste si dali trošku suší, opravdu z hodně výrazný čokolády, jste si nechali dali sachra a tu krásně tu mezi tím natřenou ten vnitřek, co je typický pro sachra, sachar dort, tak tam prostě cítíte. A ta hořkostí čokolády, opravdu výrazně, to je nějaká možná 90. Opravdu výrazná, to 80, 90 čokoláda, výrazná. Ale do toho tam cítíte tu sladkost, to rozvařené ovoce nebo té marmelády, jo. Trošku je tam taková krémová poleva, ale i na té krémové polevě máte kandované ovoce. To je opravdu strašně zajímavý, jako příjemný. A ten slad je tam, pořád se na pozadí drží ten slad, taková ta sladová, ten vliv toho sladu, ale není výrazný, není jako dominantní. Tady u mě spíše je dominantní opravdu taková ta suchost, to výrazně čokoládového dortu s tím ovocným krémem a s tou lehonkou polevou. Ty čokolády tam opravdu hodně. Jo. A co se týká dokončení, tak to je takový středně dlouhý. Ono nejdřív nastartuje a potom se jako zněžní. Pořád ho tam máte, takový ke konci jemňoučký. Začíná se lehonce převažovat taková kořenitost, je tam pořád sladkost, ale začíná lehce převažovat kořenitost a i malinko dřevo. Ale je to 32 let stará whisky, tam ta dřevitost se musí malinko projevit, ale vůbec to zase neuráží, nějak by to tam neřve, je to krásný. Ale pořád i v tým dokončení jsou pořád, když masknete a pořád máte ovocní tóny, krásné ovocní tóny, takový to, jak říkám, rozvařený ovoce. Když rozvaříte, kdybyste si dělali nějaký džem, tak něco podobného. A ten ječný slad, jak říkám, ten se nám pořád projevuje. Já se přiznám, že já si ještě jenom jeden doušil, protože to je škoda nedat si, že jo. U toho druhého doušku podstatně víc vyniknou ty tóny sherry. Suchýho sherry, opravdu tady teďko cítíte, to je opravdu krásný, typický suchý sherry. Až do takový ty čokoládovitosti, ty hořký čokolády. Pořád tam máte ten ječný slad, ale tady více komponuje. Tady malinko se ztrácí taková ta sladkost z toho rozvařeného ovoce. A vyniká opravdu víc, vyniká ta suchost a kořenitost suchýho sherry. Opravdu nádherný. Takže přátelé, máme za sebou další whisky z naší pravidelné nedělní chvilky Whiskézie. A pokud vás náhodou zaujala a chtěli byste si vyzkoušet, napište na tuhletu adresu a domluvíme se na případném předání. Ale jak vidíte, mám asi poslední tak 2-3 vzorky. To vidíte v té hlavě, že tam toho opravdu moc nezbývá. Takže neváhejte, nebo kdo zaváhá, nedegustuje. Jinak cena tady toho vzorku je 550 Kč plus samozřejmě případná cena za levičku a kdyby to chtěl někdo poslat, tak za poštovné. Takže tím to vlastně skončilo povídání o whisky Balber 1975, první vydání z roku 2007. A zcela určitě vás zajímá, co nás čeká příště. No, říkal jsem si, že když už jsme u té historie, že bychom mohli ještě trošku dále. Tady samozřejmě, tyko nikoliv, že bych teď vytahoval ještě starší whisky než je 32 let. To nikoliv. Ale spíš jsem měl za to, že by jsme do té historie šli jako do minulosti, šli pro inspiraci. No, když o tom takhle mluvím, tak možná už někteří tuší, co by to mohlo být. Ano, dáme si McKinley's Shackleton replika First Edition The Discovery, což je první vydání repliky whisky Ernsta Shackletona,
britského polárníka, jehož zásoba whisky byla náhodou objevena pod podlahou jeho polární chajdy. A tuhletu whisky zrekonstruoval jedna z největších legend skotské whisky, pan Richard Patterson. V té době to byl právě master blender společnosti White Mackay. Pod něho spadalo Dalmore, pod něho spadalo White Mackay a podobně, Jura a podobně. Jo. Takže příště budeme ochutnávat tuto whisky. Musím říct, že je celkem zajímavá, ta geneze její obecně je zajímavý příběh. Takže máte se na co těšit. A pokud byste měli zájem o vzorek, tak mi napište na tenhle ten mail a domluvíme se na předání. Cena za vzorek whisky McKinley Strickland Replica First Edition v Discovery je 300 korun. Takže kdo má zájem, napište, případně se stavte, dejte vědět. Tak máme za sebou poslední, nebo respektive dnešní denní chvilku whiskyze. Ještě jednou vám děkuji za pozornost a těším se na vás opět příští neděli u další pravidelné whisky nebo dávky whisky emocí. Takže přátelé, krásný den, nebe v hubě a slánče.